Dobrý večer. Dnes je pátek 13. září a já vás vítám u mimořádného losování prvního a druhého tahu Sportky a Hry šance. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Přeji vám hodně štěstí. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 45, 18, 2, 48, 7, 37 a dodatkové číslo 40. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 37, 21, 25, 10, 15, 49 a dodatkové číslo 19. Ve hře šance losujeme toto šestičíslí. 134, 327. A už je tu pohled na tabulku předpokládaných výher. Výhercům blahopřejeme. A já ještě připomínám, že v příštím Super Jackpotu Sportky budeme hrát o 360 milionů 300 tisíc korun.